Já mám případ rodiny Vodcových, konkrétně teda Chryse Vodce. A ten případ se stal v roce 2018, takže nedávno. Stal se v Americe. Chris Vodce se narodil 16. května 1985. Pracoval u ropné společnosti. Co jsem tak pochopila, tak to byl jako asi nějaký jako údržbář, že jezdil jako po různých stanicích, ať už to byly jako nějaký jako sklady ropný prostě nebo tak, a dělal nějakou jako běžnou údržbu. Shannon, jeho žena, Shannon Vodcová, ta se narodila 10. ledna 1984. V době, kdy se toto stalo, jí bylo 34 let. Shannon byla už jednou vdaná před manželství s Chrisem. To její manželství nedopadlo logicky moc dobře. Byla rozvedená čerstvě relativně, když se potkala s Chrisem. Ona sama říká, že byla jako na dost jako blbým místě v tu chvíli. Byla dost jako zraněná po tom rozvodu, navíc jí byl diagnostikovaný lupus a prostě bylo to takový to období, prostě když se sere, tak se sere. Procházela si jakoby těžkým obdobím. A v tu dobu právě potkala Chrise, který jí jakoby pomohl hrozně tady z těch stavů. Shannon byla hodně aktivní na sociálních sítích, hlavně teda na Facebooku. A pracovala vlastně z domu. Ona prodávala jakože online nějaký produkty na zdravou výživu. Byla to jako nějaký takový ten multilevel jako marketing, takže nějaká pyramida, jo. To teda sdílela na tom Facebook. Její Facebook do dneška je normálně jako fungující. Všechny fotky, videa, ona ta, co tam dávala, tak tam jsou pořád jako přístupný. Co bych k tomu chtěla říct, že ona jako tam fakt přidávala jako několik příspěvků denně a z toho hrozně často jako by tam dávala právě svoji rodinu, toho Chrise právě, kde ho vychvalovala do nebe, několikrát o něm mluvila, jak jí jako by pomohl. Jakoby z mýho pohledu jako by mu fakt jako nasazovala jako korunu, že jako by jasně, sociální sítě jsou sociální sítě a většinou ty nebo ty páry, které vypadají nejšťastnější na sociálních sítích, tak realita bývá jako jinde. Nicméně, když si projedete ten feed, tak to byla fakt jako krásná, spokojená rodina. Měli teda spolu dvě děti, dvě holčičky, Belu, který byly 4 roky, a Celeste, který říkali si sítě, byly 3 roky. Shannon byla i úplně čerstvě těhotná, byla v 15. týdnu těhotenství, čekala syna, který ho pojmenovali Nico. Chris a Shannon pocházejí ze Severní Karolíny, potkali se v roce 2010 a vzali se v roce 2012. A pochopila jsem to tak, že se potkali jako přes Facebook nebo přes nějaký společný známý jako na Facebooku, takže si první jako začali nějak psát. Co jsem pochopila z toho, co přímo Shannon říkala o tom jejich seznámení. Jo. Ona tam je přímo jakoby příspěvek, kde to popisuje. Vzali se teda v roce 2012 a žili v 5ložnicovém domě ve Frederiku v Colorédu. Ten si koupili v roce 2013 a našla jsem, že vyhlásili osobní bankrot v roce 2015. Takže finančně asi tam byly nějaké jako problémy. Shannon teda pracovala z domu. A dostáváme se teda k osudnému dni a kapitole, kterou jsem nazvala Zmizení. Poslední zmizela teda Shannon i její dvě dcery. Poslední, kdy ji kdo viděl, nebo tak byla její kamarádka Nicole, která s ní byla na služební cestě v Arizoně. Přiletěli někdy v noci letadlem a ona ji přivezla domů 1:48 ráno 13. srpna. Ten příchod je zaznamenaný na kameře, který byl jako nomé na dveřma, takže na té kameře jde vidět, jak Shannon se vrací, jak ta její kamarádka Nicole ještě čeká s tím autem, dokud si nebude jistá, že za sebou zavřela dveře a potom odjíždí. Ta jí měla i druhý den vést na gynekologickou prohlídku, protože Shannon byla těhotná, takže měla jí prostě na prohlídku. Nicole jí tam měla vést jako kamarádka. Nicméně ta Shannon se tam neukázala na tom smluveném místě. Což přišlo Nicole samozřejmě zvláštní, neodpovídala jí na telefonáty, neodpovídala jí na SMSky, na zprávy, nic. A tak se prostě Nicole rozhodla, že pojede k ní domů se podívat. Nicole přijela k domu Vodcových okolo 12
10 po obědě, prostě okolo oběda. Doma teda nikdo nebyl, respektive ji nikdo jako neotvíral. Nicole si všimla, že před domem jsou její boty, které jako nosí každý den. A přišlo jí to jako divný. A tak volala Chrisovi, který byl v tu dobu v práci, jestli neví, kde je Shannon. Chris jí řekl, že měla jít za nějakou kamarádkou i s dětma, nebo k nějakým přátelům prostě pryč. Což se Nicole moc nezdálo, protože byli domluveni, že jedou k doktorovi spolu. Jo. A bylo by divný, že by jí nic neřekla a šla někam pryč a neodpovídá na zprávy, nic. Takže tam ještě chvíli postávala. Ona tam byla i se svým synem, ta Nicole. Ještě několikrát tomu Chrisovi volala, ale ten nějak jako nebyl úplně nějaký jako znepokojení. A takže se Nicole rozhodla, že zavolá policii. Tomu Chrisovi to dokonce i řekla, že volá prostě policii, protože je to divný, navíc, že jí nebylo nějak dobře večer, a tak měla prostě o ní strach. Policista, tam taková ta běžná jako hlídka, která se jakoby, tam tomu říkají ten health check, jenom jakože prostě pochůzka, jo, že někdo má o někoho strach, takže ten tam dorazil kolo 13:40 odpoledne. Nicole teda policistovi řekla, že Shannon, že s ní byla den předtím, že byli na té služební cestě, ale že se chovala jakoby dost divně, že byla nervózní, že moc nejedla, že jí navíc nebylo dobře. Policista několikrát obešel dům, klepali, volali. To je všechno i jako natočený, zdokumentovaný z kamery toho policisty. Tenhle ten případ je i docela jakoby zajímavý v tom, že všechny tady tyhle ty jako nahrávky, kompletně, ať už to byly nahrávky z té kamery policisty, nahrávky z výslechů, z detektorů lži, byly poměrně rychle jako vypuštěny na veřejnost. Navíc se tam dávaly nějaké rozhovory pro média, takže je to jako fakt nádherně zdokumentovaný, přesně jako krok po kroku, co se dělo. Takže ten policista několikrát obešel dům, zvonil, klepal, nakoukávali jakoby do oken, nic neviděli. Až teda se ten policista rozhodl zavolat tomu Chrisovi sám, a řekl mu teda, co se děje, jakoby, že oni mají starost, že navíc ona byla jako diabetička, že třeba mohla někde skolabovat, nemůže vstát, že jo, cokoliv. A jestli může vstoupit do domu, protože musí mít svolení vlastník. Chris mu řekl, že ne, že přijede a otevře sám. Což už v tu chvíli bylo policistovi jako první takovej jakože red flag, máme strach o tvoji ženu, máš tam dvě děti a nedovolíš mi jako vstoupit do domu. Nicméně nemohli s tím nic dělat, a takže čekali, až přijde Chris. Chris řekl, že bude do 5 minut doma, ale přijel snad až po 30 minutách, 40 minutách. Chris tam teda přijede, chvíli něco štrachá v autě, zase je to všechno jakoby vidět jako na té policistové kameře. Potom vejde jakoby do garáže, kde stojí auto Shannon. Jako první, co udělá, tak vlastně ten Chris otevře dveře, spoluje se u toho jejího auta a něco tam buď dá nebo vezme. V tu chvíli to nikdo jakoby neřeší, jo. Ale už znovu ten policista, druhý red flag, proč nejdeš hned otevřít dveře a jít se podívat, jakoby, kde je tvoje žena? Musíš ještě něco prostě dělat v autě. Chris teda vešel přes garáž dovnitř a vstupní dveře otevře, protože měl jako nějaký alarm a tak, a ty dveře otevře po více jak po minutě tomu policistovi. Potom teda všichni vejdou dovnitř, včetně té kamarádky, ta se tam jako doslova nahrne a jdou prohledávat jakoby ten dům, který je úplně prázdný. Nicméně zůstalo tam vlastně auto, boty, dětské sedačky, léky pro Cici, pro tu mladší dceru, která měla, nenašla jsem nikde jakoby léky na co, každopádně je musela brát každý den. Procházejí teda ten dům a policista se ho jako tam ptá hnedkom, jakoby jestli mají nějaký potíže, jestli se jakoby to manželství je v pořádku, a Chris mu tam hned řekne, že zrovna prochází odloučením. Ale že je to jakoby v podstatě jako všechno o domluvě, že to není jako nějak jako, jakože nějaký jako šílený jako rozvod. V domě najdou vlastně i
Osobní věci Shannon, kabelka, peněženka a klíče. Chris je tam vlastně celou dobu, kdy oni prochází ten dům, tak on prostě stojí a je na telefonu. On teda říká, že píše jako přátelům společným, jestli u nich není ta Shannon. Což potom zase z toho jakoby psychologického hlediska, z těch rozborů, normální reakce, nikdo nevíme, jak jako zareagujeme na určitou jako situaci, nicméně normální reakce by byla zvednout telefon a volat těm lidem a ne jako psát SMSky. Po nějaký době teda ten Chris začne ten dům procházet jako tady. A tam je to hrozně jako zajímavý, jak ta její kamarádka Nicole tam fakt jako běhá, je ve stresu prostě, dívá se kde co, najde vlastně i ty léky, které ta Cici jakoby musí brát a tak. A Chris teda až po nějaký době asi napadne, jakože by se teda měl taky zapojit. Takže Chris začne, projde jako pár těch. První, co přijde říct tomu policistovi zpátky, je, že zmizely dečky těch holčiček, bez kterých prý nikdy jako nevyráží. Po nějaký chvíli přinese z ložnice snubní prsten Shannon, který prý našel položený jakoby na nočním stolu. Tam je třeba ještě hrozně jakoby i zvláštní to, jak on přinese ten prsten. Jo. On jde s tím prstenem za tou Nicole vlastně. Takhle ho nese na tom prstě daleko jako od sebe a mě to přijde jak úplně jako s nějakým, jak hrozně nepřirozeně to jako působilo. A hele, co jsem jako našel, jo. Tak mě to jako fakt působilo jako vyloženě jako s nějakým odporem, nebo on si možná jakoby myslel, že to jakoby smutně dělá, ale bylo to fakt jako zvláštní. Čehož si samozřejmě i ten policista už začal všímat, on potom jakoby sám říkal, že toto jakoby co všech začalo být jako divný prostě. No a tady v tu chvíli ten policista už je jako fakt, a to je to pochůzkář, jo, není to detektiv, ale přijde mu to prostě divný. Normálně on se ho tam jako zkusí jako vyzkoušet rychle. A on odstoupí o trochu dál od toho Chrise, který se zase přilepil na telefon, něco jakoby potichu řekne do vysílačky. A ten Chris se jako totálně vyděsí, protože si jakoby v tu chvíli prostě lekne, že volá někoho, aby ho přijel zatknout. A hrozně spanikaří ten Chris v tu chvíli a pak jakoby a ptá se jakoby, co se děje. A ten policajt mu říká jako, že nic, že jenom jako dával hlášení a on jako zase se teda vrátí k tomu telefonu. Že ten policista si ho krásně jako o to. A od té chvíle bylo vidět, jak mu nevěří a snaží se ho jakoby trochu dostávat do úzkých. Našel se tam teda i ten telefon Shannon, který oni zapnou, on byl vyplej, oni ho zapnou a na něj samozřejmě jakoby začnou chodit zprávy, že jo, od té Nicole, jak ji volala celý den a začnou jí tam chodit zprávy i od toho Chrise, který jí přes ten den taky psal. A konkrétně jí psal hned ráno 7:40, jí napsal doslova, jestli někam vezeš děti, dej mi prosím vědět. Pak jí psal v poledne, zavolej mi prosím. A potom jí psal 13:19, což už bylo jakoby pod tom telefonátu od toho policisty. Jedu domů, buď tam prosím. Což bylo taky docela zajímavý, že jakoby si to nějak jako budoval. Během toho, co teda jako oni prohledávali ten dům, tam přišel i soused, nebo respektive on šel ten policista za sebe, díval se jakoby po venku a ten jeho soused jakoby stál venku, nebo soused těch vodcových. On se ho ptá, ten pan policista, jestli neviděl Shannon nebo děti. On říkal, že ne, že celý den jako neviděl, ale že má doma na příjezdovou cestu namířenou kameru. Že tam jde vidět i příjezdová cesta právě vodcoví. Takže policajt okamžitě, tak to je super, jde se podívat hned komu jako na záznamy a vezmu tam i toho Chrise. Ten Chris v tu chvíli je totálně jako nervózní. On přešlapuje, točí se, pořád se jako dívá ke dveřím, nedívá se vůbec jako na tu kameru, kde by teda jakoby měli zjistit, jestli ta Shannon jako odešla s těma dětma. Furt se snaží jako odvádět pozornost, zhodí si třeba i brýle v jednu chvíli jako z hlavy, jak je nervózní. Evidentně byl prdeli z toho, co se tam jako na té kameře může jako ukázat, protože on ji nevěděl. Nicméně na té kameře je vidět za prvé znovu, jak přijde Shannon teda jakoby domů, pak nic. A potom, až jak jde Chris do práce. Ale on vlastně parkuje na druhé straně ulice a on ráno si zcouvne do garáže a asi 20 minut tam něco nakládá do toho auta.
což není vidět, protože mezi něma byl jako nízký keřík z takových jako stromků. Takže jako nejde tam vidět co, ale hrozně dlouho tam něco nakládal. Chris teda řekne, jakoby, že nakládá nářadí do té práce, protože byl jako nějaký údržbář svým způsobem. A pak odjíždí. Takže bylo jasný, že Shannon s dětma jako nikam neodešla. Nebo ne před nima dveřma, ten dům měl teda jako i zadní vchod, takže jako mohla jít zadem, jo? Nicméně další jako velký red flag. Policista tam potom toho Chrisa jako pošle pryč, že by chtěl ještě položit pár otázek tomu sousedovi. Takže Chris teda jako odchází. Ještě předtím, než ten policajt dá první otázku tomu sousedovi, tak ten soused doslova řekne, he's not acting right at all. Jakože to bylo úplně jako divný. A on říká, on je normálně jakoby introvert, nemluví a teď tady jako doslova jako blábolí pátý přes devátý. A on tam aj řekne, že se nechová, jako by měl starost a jako by se snažil zakrýt stopy. Což mě teda přijde, že jako ten soused ho teda jako odhadl úplně z první. První dobrý teda. Každopádně i ten policista to tam říká, jako může být v šoku, že jo, ztratí se ti rodina. A ten soused říká, jako jasně, ale tohle je fakt divný prostě, jak se chová. Nicméně teda tam bylo hnedkom teda zahájeno pátrání, do toho pátrání se zapojili i místní sousedi, přátelé. Ten dům prohledali i K9 se psama. Ta jedna psovodka potom řekla, že z toho domu měla jako pocit, že tam bylo jako až moc čisto. Samozřejmě jako jasně uklizeno, ale že tam bylo jako divně čisto, v podstatě tam nic jako nenašli. Ten druhý den bylo vyhlášeno pátrání po Shannon, Celeste a Belle. Chrisovi přišlo jako dobrý nápad poskytnout rozhovor pro média. On poskytne rozhovor pro dvě televize různý, přímo před tím domem, to den potom, co se mu jako ztratila jako to, žena. A on tam jako prosí, ať se jí vrátí jako domů, že to je hrozný a tak. Ale docela jako si sám nasral tam do bod, protože on na tom interview vypadá úplně v klidu. On se dokonce usmívá jako na místě, kde říká, že jak mu chybí. A je to takový ten úsměv, jakože takový ten jako napůl posměšek. Což na to samozřejmě, že jo, existují i přímo konkrétně na tenhle jakoby případ, ten rozbor těla, kde tam celou tu mimiku jakoby rozeberou. A nebo třeba když řekne, že nemá absolutně tušení, kde by mohli být, tak pak dělá toto. Což prostě jakoby znamená, že ví víc, než říká a něco jakoby potlačuje. On dokonce i v tom interview o těch dětech svých mluví jako o these kids nebo those kids, ty děcka. Nikde jakoby neřekne moje děti, moje dcery. Policie ho pozve k výslechu přesně 4 hodiny po tom, co to běží živě. Protože to on proti sobě v podstatě v tu chvíli poštoval celou komunitu, protože všichni na to koukali. Říkají, to není možný, že by se jako takhle choval prostě manžel, který mu se ztratí jako manželka a dvě děti. A samozřejmě i teda tím pádem jako policii. Oni ho teda předvolají k výslechu. Policajti jsou na něj jako hrozně hodní. Tady se jako děje. Pod Prahově ho jako tlačí. Mají takový ty psychologický prostě věci. On tam sedí první v té místnosti a jakmile přijde policista, tak ho přesadí do rohu a sedne si mezi něj a dveře. Takže ho jakoby nějakým způsobem hnedkom jako psychicky zatlačí jako do kouta. Což je v podstatě první věc, kterou, když se podíváte na nějaké jakože FBI taktiky, nemusí to být FBI, jo, ale tak oni jako prostě udělají. Chris teda vypověděl, že ve 4 ráno vstal do práce, vyčistil si zuby, potom, že se vrátil ještě k Shannon do postele a že se začali bavit o těch manželských problémech, který teda on už řekl, že mají, že procházejí jako odloučením. Že to jako přerostlo v hádku. Nebo v hádku, on doslova říká emocionální jako rozhovor, že to nebyla jako nějaká hádka, ale že prostě, že pak jako brečeli oba a tak. No a potom, že prostě se připravil do práce, šel do práce a vlastně vrátil se, až když mu ti policisté zavolali, že vlastně potřebují jít jako dovnitř. Ten policajt se ho hnedkom zeptá, co si myslí, že se stalo. A tohle oni dělají proto, protože nevinný člověk řekne nevím. Netuším prostě, nebo nechci nad tím přemýšlet. Prostě stručně, jasně řeknou,
něco. Jako velmi stručnou odpověď dá člověk, který prostě neví, co se stalo a má strach. Nicméně člověk, který není úplně tak nevinný, neříkám, že ve 100% případů, jo, toto nejsou jako exaktní vědy, ale jsou to takový ukazatele, jo. A vinný člověk velmi pravděpodobně to začne prostě okecávat. Snaží se třeba i dát jako nějaký různý jako možnosti, jen ne tu, která jakoby v tu chvíli správná samozřejmě. No takže Chris tam říká, že si myslí, že si jako myslel, že utekla, ale že protože už se jako nahrnovaly jako různý a různý další jako stopy, tak říkal, tak tam jako říká, že se jako začíná myslet, že je někdo jako unesl, ale že v tom případě by to muselo být někdo, koho zná, protože zase tam doma jako nejsou žádný známky souboje a tak. A jako fakt jako o tom bláboli úplně jako docela jako nesmyslně. Zase tam teda o těch dětech mluví jako o Those Kids celou dobu. Tam už to byl jako detektiv. Ho třeba jako i jako konfrontuje, jako že řekne, že ta kamarádka prostě byla znepokojená víc než on. Jak je to jako možný, tak se zase jako začne hrozně vymlouvat. A jednou se tam dokonce i prořekne, když mluví o těch jako svých dětech a řekne tam, že ta Belle, že byla správná holčička, jakože už tam o ní mluví v minulém čase. Taky u výslechu uvádí, že nikdy nebyl nevěrný své ženě. Detektiv se ho tam rovnou i zeptá, jestli by souhlasil s detektorem lži, jestli by byl ochotný vypovídat jako na detektoru lži, a on řekne, že jo. Že se domluví, že druhý den teda zase domluví přímo rovnou ten detektor. On tam fakt přijde druhý den na ten detektor lži, jestli se o tohle někdo zajímáte, tak zrovna jako třeba i tady tyhle ty jakoby záběry jsou tam jako norma, jsou normálně zveřejněny. Jak funguje takový jako detektor lži, protože třeba samotným tím testem, nevím, jak si jim říkáte profesi, prostě ta, co jako dělá ten detektor lži, tak na něj jako vytváří další jako nátlak. Jakože ho znervozňuje prostě systematicky už ještě předtím, než podstoupí ten právě proto, aby vyvolali co největší jako reakce. Tam se sleduje tlak, prostě jo, nějaká jako intonace i zvuková tep prostě, a oni v podstatě pak jenom měří ty odchylky od normálu. Oni ti dají otázku, o který víš, že je pravdivá, takže jmenuješ se Christopher Watts. Ano. Pak mají mezi tím otázky, na který on je předem instruovaný, aby schválně zalhal. Takže každou otázku, zrovna tady v tom Chrisově případě, každou otázku, který oni začnou, před rokem 2018 udělal jste to a to, on ví, že musí lhát. Jakoby jsou tak domluvení prostě. Že bude lhát, když dostane takovouhle otázku. Takže oni mají reakci, když záměrně jakoby lže, ale je v klidu. Protože ví, že to všichni ví, a pak mu dají otázku právě, jakoby měl jste něco dočinění s tím ze Shannon zmizení. A tam, když jakoby potom lže, tak tam to prostě chce, nechce, jako prostě vystřelí, jo. Zase, není to 100% jakoby věda. Jsou lidi, kteří dokázali ošálit detektor lži, je to prokázaný, ale prostě jsou to takový jako střípky, který prostě... Ale co jsem chtěla říct, jenom tady ten předvýslech, před tím samotným detektorem, že tam trval 3,5 hodiny, kdy ona ho prostě znervózňuje. Ale ona je na něj hrozně milá. Ona mu říká třeba věty jako, že je hrozně vzdělaná, že má nejlepší školy, že prostě už to dělá celý život, takže se nemusí vůbec bát, že pokud s tím nemá nic společného, tak to prokáže deska. Tohle tomu dělá 3,5 hodiny. A třeba mu říká, jakože... Byste byl fakt jako hloupý, kdybyste s tím měl něco společného a seděl byste teď tady. Takže se jako vůbec nebojte, protože jste nevinný a já předpokládám, že jste, protože jinak byste tady neseděl, tak to dneska prostě prokážu všem. Tak tohle to trvá prostě 3,5 hodiny. A pak teda udělají ten jako samotný detektor lži, kterým teda samozřejmě neprošel, jak už asi moudří vědí. Ona teda jako odejde, za chvíli se vrátí i s detektivem a řeknou mu, tím detektorem jste neprošel, ale to vy jako asi víte. A že už jakoby v podstatě je zbytečný jakoby si jako tady na něco hrát, jo? Mezi náma, co už teda víme tu pravdu. On samozřejmě ještě zatlouká a řekne, že měl milenku, ale že nechtěl, aby to jakoby někdo věděl,
A protože to tak jako teda asi jako failnul. A ten detektiv, protože oni v tu chvíli už dávno vědí, že tu milenku měl. Ale Chris neví, že to oni vědí. Oni mu projeli mobil, všecko, že jo. To všecko našlo. A on řekne, no já mám jako milenku. A ten detektiv mu řekne, já vím. A on, no ale proto jako jsem byl tak nervózní. A on řekne, ne. To není proto. A pak se začne nějak jako vymlouvat a oni prostě mu říkají, že jako to není už jakoby, už nehledají důvod, proč to failnul. Prostě chcou vědět jako, co se stalo a že to prostě failnul a že už jako není vůbec možnost jako, jak to jako nějak to. No a začnou mu tam jako, protože oni potřebují, oni nemají, neví, kde jsou pořád. Takže oni potřebují prostě vědět, kde jsou. Takže mu začnou podsouvat jako myšlenky, jako scénáře, který by pro něj vypadaly dobře. Takže mu třeba řeknou, třeba Shannon něco jako by udělala, nebo byla manipulativní, zlá, jako mrcha. Možná ona něco udělala a vy, protože jste dobrý chlap, tak se ho snažíte jako bránit. Na což on jim teda skočí jako úplně jako s navijákem. A nechá si teda zavolat svého tátu, který tam přijde a jemu řekne, ti detektivové zase odejdou z té výslechové místnosti, přijde tam ten táta jeho a on mu řekne, že Shannon uškrtila ty svý dvě dcery a on jak to viděl, tak uškrtil ji. A že nevěděl potom, co má jakoby dělat a tak. Ten táta, tam byla taky jako zajímavá jako situace. Ten táta mu řekne, že mu musí sehnat právníka. V tu chvíli tam zase samozřejmě vletí detektivové, že jo, protože to je poslední, co chtějí. A přistoupí teda na tu jakoby jeho verzi, nějak to jako nespochybňují, i když mu sami před chvílou jakoby dali do hlavy. A jenom se ptají teda, jakoby kam je jako odvezl. A kde jsou teda jakoby ty děti a ta Shannon. On jim teda nakonec řekl, že jsou prostě na jednom tom místě, kam on jel jakoby servisovat ty ropné nádrže. Že nevěděl, co má dělat. A řeknou jim, kde jsou. Jak vypadalo to místo. Takhle. On zakopal tu manželku jakoby bokem v nějakém jako mělkým hrobě a ty dvě děti hodil do těch nádrží z ropu. Každou holčičku do jedný. Policajti tam teda samozřejmě jako vyrazili. Kriminalisté teda na místě našli Shannon v mělkým hrobu a ty děti teda dostávali z těch nádrží jako několik hodin. Teď už teda ale má policie těla, takže můžou jako znovu zatlačit jako na Chrise. Ten ale trvá pořád jako na té verzi, že Shannon zabila ty děti a on ze vzteku ji uškrtil. Nicméně je teda odsouzený za všechny ty tři vraždy, i když pořád jako hraje nevinnýho, co se týče vraždy těch svých jako dětí. K těm vraždám i těch svých dětí se přizná až ve vězení. On posílá jako nějaký dopisy, nějaký jako vyšetřovatel. Tady máte fotku Chrise u soudu. Jak se to teda skutečně odehrálo po tom, co se ten Chris jako přiznal, jo? Takže co se jako skutečně stalo, bylo, že Shannon se vrátila domů z pracovní cesty, lehla si k tomu Chrisovi do postele, měli spolu sex. On jí potom řekl, že to chce teda jako ukončit, začali se hádat a ten Chris jí začal škrtit. Když jako uškrtil, tak přišla do té ložnice ta Bella, ta starší dcera jeho, a ptala se, co je mamince, protože ona jako visela hlavou dolů z té postele prostě. Chris jí teda řekne, že nic a že ať jde spát, takže ta Bella odejde. On tu Shannon zabalil do prostěradla, přeparkoval si to auto ke garáži, naložil ji do auta na zem pod zadní sedačky. Potom naloží tu Belle a Cici do auta, posadí je na ty zadní sedačky, když mají tu mamku jako pod sebou. Vole. A on teda sám říká, že se ho jako několikrát ptali, co se jako mamince stalo a tak. A jede s něma na to místo.
Oni po cestě usnou ty holčičky, protože ono to bylo asi jako hodinu jako cesty. Takže ty holčičky jako usly. A já znovu jenom zopakuju, že ty holčičky byly fakt jako malý, jo. Že ty CC byly 3 a ty druhý byly 4, jo. Takže. A po příjezdu na místo, on vlastně prvně pohřbí tu Shannon. A potom vezme tu jednu dečku, udusí prvně tu mladší, tu CC. Bell se u toho probudila zase, mimochodem. Viděla, jak ten Chris dusí tu její sestru. Zase se ho ptá, jakoby, co dělá, co se děje. A Chris teda sám potom jako říká, že ani si nepamatuje jakoby moc, co jí jako odpovídal. Každopádně, že teda potom jako to tělíčko té CC vzal, vynesl ju nahoru, protože je tam musel jako hodit ze zvrchu, asi předpokládám, že tam je nějaký jako otvor v těch 6-metrových jako nádržích, takže to otevřel, protože k tomu měl přístup, hodil ju tam, vrátil se do auta a v podstatě to zopakoval i s tou malou Bell. Poslední teda, co ta Bell mu řekla, bylo tatínku ne. On potom vlastně pokračuje v práci jakoby normálně, odhlásil ty holčičky ze školy a začal řešit prodej domů. Taky hnedkom psal té svojí milence, že spolu konečně můžou začít jako nový život. A on sám jako říká, že jediný, na co v tu chvíli mohl myslet, je to, že je jako konečně volný a že může žít jako s tou svojí milenkou. Takhle to tedy jakoby skončilo, on dostal do životí samozřejmě za vraždu teda svých 3 dětí a ženy. A takhle by to čistě teoreticky mohlo skončit. Já jsem si ale na to jako dívala z vícero úhlů. A jedna z teorií, ale prosím vás, to není to jako nějak potvrzený nebo jako nic, ale jedna z teorií právě říká, že ta milenka mu pomáhala. Nebo že ho k tomu jakoby navedla. Což mně přijde jako dost pravděpodobný. Nebo já z toho mám takovej pocit, jo. Protože ona třeba předtím, já vám ještě ukážu tu milenku. Ona třeba předtím, než šla vypovídat na FBI, tak si smazala všechny zprávy, co měla s Chrisem, všechny konverzace o něm s kamarádkama a až potom jakoby přišla k tomu výslechu a oni jsou ty zprávy vidět, protože oni jakoby to, a ona jako tam jako hrozně mlží, protože si na mě to působí tak, že si není jistá, co oni z toho i tak dokážou jako vytáhnout, že jo, jako FBI, i když je to jako smazaný. A navíc třeba jako v den, kdy ten Chris jako tu svoji rodinu jako zavraždil, tak ona si googlí jméno Shannon a vybírá si svatební šaty třeba v ten den. A nebo mu třeba posílá jakoby texty písní, které oni potom našli. To bylo, myslím, od Metallica. A doslova jakoby kus textu, ve kterým se mluví o tom, že zabije svoji rodinu. Až by se s ním chtěla promluvit o tom, co ten text jako znamená. Nechám na zvážení, ta slečna, ta milenka, v podstatě zmizela z povrchu jako zemskýho. Pravděpodobně si se odstěhovala, změnila si jméno. A takový věci nicméně jakoby nikdy obviněná jako nebyla. Ale podle mě tam jako sehrála větší roli, než se jí jako potom prokázalo, no. To byl otec od rodiny Chris Woods. No tak jo, máš pro nás ty, Míšo. Já ho pojmenuju anglicky, tak jak by se mělo. Jeho oficiální jméno je H.H. Holmes, protože česky by to znělo trošku vtipně. Haha, Holmes. Je to pán, kterého všichni tak nějak je jako znáte, anebo jste slyšeli o jeho díle. On se narodil jako Herman Webster Maget. Narodil se roku 1861, 16. května. Narodil se jako normální v rodině, jeho tatík byl farmář, pak jako vymalovával a natíral nějaké jako domy. On už od malá byl takový malý jako podvodníček, takový, jak bych ho popsal, takový prostě ojebavač. Že to tak musím říct. Často si vymýšlel, okrádal a tak dále.
ve svých teenagerovských letech, kdy už on mohl chodit do školy, tak on těch škol vystřídal poměrně jako několik, ale uchytil se potom na medicíně, kde on nějakým způsobem jako dostudoval. Posléze se živil jakoby obvoďák, potom byl jako ošetřovatel a skončil nakonec jako majitel lékárny a hotelu s tím, že on se jmenoval teda Herman Webster. Potom, co přejel do jiného státu, tak se rozhodl, že a teď se budu jmenovat Holmes. On začal tak jako zvláštně, protože jeho mámka údajně k němu měla jako fyzické tresty a naopak k tomu i jako noční návštěvy, jestli jako víte, co tím chci říct. Neužívan vlastní mámou, což je celkem jako hustý, protože většinou, když se řekne, že někdo je jako zneužívaný, tak většinou to je třeba jako otec, strejda, blablabla. Že to je, to jako málo kdy ženská jako někoho takhle jako zneužívá. A mu asi nějak jako seplo. On prostě potom šel do Chicaga roku 1886. A právě tam začínal používat to Henry Howard Holmes. A tam on si našel nějakou lékárnu, kde se zajímal o práci a začal tam prodávat takové jako tinktury a zázračné léky, že jako vodička, co vám vylečí úplně všechno, a přitom byl jenom jako načerno napojený na normálně jako městský vodovod a měl prostě pumpu a rval to do lahviček. Jako businessman jako dobrý, no, jako měl na to hlavu. Posléze se rozhodl, že si koupí poměrně rozsáhlou parcelu. Nějakým způsobem si našel sponzora, co mu to jako zafinancoval. A on začal se stavěním s tím, že první patro bylo jako by recepce a taková prostě hala pro všechny. Patro jakoby další bylo takové speciální, ne jako v 50 odstínech, ale měl tam své prostě tajné chodbičky, skluzavky, měl tam jako uzavíratelné pokoje, jen jako zvenčí, že jste nemohli ven. Měl tam odhlučněné nepokoje, aby vás nikdo jako neslyšel. A patro nad tím bylo normálně ubytování, ze kterých potom vedli jako různá schodiště, kde jste se dostali do toho patra pod vámi. On při stavě využil několik firm, že on se vždycky nal jako stavební firmu, tam mu jako dala nějaké plány, za to začali stavět. Po určité době jim zrušil tu smlouvu s tím, že si nal jako zase jako jiné plány, s tím, že on jako nešeroval ty jako původní, že on měl jako všechny ty plány, ale nikdo jiný jako neměl jako komplet, aby nikdo prostě neměl plány k tomu jeho komplexu. Ten komplex měl skoro půl bloku v tom městě. Když si představíte, tak to mělo zhruba, kdybych to převedl na normální jako panelák, tak asi 4 vchody. A myslím si, že vystřídal 3 nebo 4 ty stavební firmy. A on si tam lákal hosty tak, že on chodil normálně po městě, po okolí a on působil tak jako váženě jako oblek, představoval se jako doktor Holmes, byl upraven, jako voněl, všechno super. Lidi v té době k němu měli poměrně důvěru. On vás takhle vtáhl na ten hotel, ukázal vám to krásné přízemí, tu recepci. Lidi potom, když už bylo ke konci jako jeho kariéry, tak říkali, že tam byl celkem jako nepořádek, jako štafle, jako barvy a tak dále. A on to komentoval tím, že ten hotel je v rekonstrukci nebo ve výstavbě. To se špatně jakoby překládá. Takže ti hosti si řekne, ale vypadá to tu pěkně. Takže on je odvedl do koje, tam jim nabídl něco jako napití na osvěžení, že jsou to vyprahlí cestovatelé. A když jste to jako vypili, tak vás to knockoutlo. Probudili jste se sami v pokoji bez svých věcí, jako bez svých zavazadel. A ono to je popsané skrz jednu oběť, co mu utekla. Ona si myslela, že odnesl ty zavazadla a tak, a ona si šla pochodit po chodbách s tím, že našla jedny schody, šla dolů, tam byly dvoje dveře. Jedny otevřela, čuměla na ní stěna. Tak si řekla, divný. Tak je jako zavřela, zkusila ty druhý, vešla do místnosti,
A za ní se ty dveře zavřely a nebyla na té její straně uvnitř žádná klika. A ty stěny byly prostě jako hrubý, že jí přišlo, že to je takový útlum, že ten pokoj byl prostě odhlučněn. Cítila, že tam jde plyn. Na zemi viděla dvířka, tak vlezla dolů s tím, že po schodech skončily schody a najednou byla na kluzavce. Tak kluzavka byla široká asi jako rakev. Nad ní se zaklaply další dvířka a ona tam jako byla a když se udusila, tak jí to svezlo do sklepa, kde už byl nachystaný pan Holmes se svou výbavou, kde měl různé pily, nože a tak dále. On si přivydělával tím, že prodával právě kolám kostry na zkoumání jako doktorským školám nebo jako na ty medicíny. A později se zjistilo, že to byly kostry právě těch lidí, co byli ubytovaní u něho v hotelu. Což, když si řeknete, jako, že jako nepoznali, že ty kostry jsou celkem jako nový, že jo. A ještě taková vsuvka k tomu hotelu. Ten hotel stál přes cestu od policejní stanice. Takže on byl takový jako pod lampou je jako největší tma. Byl takový jako druh pána. A ve výsledku on si našel skrz svoji kamarádku nějakého spolupracovníka. Komplice by se dalo jako říct. Ten se jmenoval to Benjamin Pitzel, kdo přečetl. Oni se dohodli, že udělají jí pojistný podvod, na který potom pan Holmes dojel. Protože oni se dohodli, že pan Pitzel měl uzavřenou celkem dobrou jako pojistku a že když nafingují jeho smrt, tak se o to šábnou jako půl na půl. Akorát pan Holmes měl rád přítelkyni na Benjamina, tak se by rozhodl, že ho sekne jako doopravdy. Se by rozhodl prostě, že to jako nebude fake. Vyšetřování zjistilo, že pan Holmes ho knoknul nějakým těžším předmětem ze zadu do hlavy a pak ho zapálil. Takže on byl prakticky u toho, jak je to jako naživu. Byť pan Holmes se potom bránil tím, že ho zabil nejdřív jako chloroformem a až potom jako došlo k tomu zapálení, ale koronér zjistil, že on fakt jako žil, protože měl nějak jako popálený plíce uvnitř a nos a tak. Pak vyšlo najevo skrz tu teď už bývalou přítelkyni od toho Benjamina, že to měl být jako pojistný podvod. Vzali ho vlastně na ten pojistný podvod a když si potom procházeli ti policajti ten jeho hotel a skrz to vyšetřování, tak zjistili, že ten hotel není úplně OK. Pár policajtů se tam dokonce jako ztratilo s tím, že jejich kolegové potom museli to jako najít. A zjistilo se, že ve sklepě má prostě kostry a skrvavený nástroje a jako takový věci. A on dojel právě na ten pojistný podvod a na jednu vraždu, kterou mu dokázali, a to byl ten pan Benjamin. On se později přiznal k 27 zabitím, nebo vraždám, ale skutečný odhad je přes 200 lidí. Tam jako seknul. Ale nemůže to nikdo jakoby oficiálně dokázat, byť oni ho viděli obden, jak tam nahání prostě nějaké lidi jako nebo co pár dní. A přes komín šla cítit jakoby sladká vůně, což to byla ta jeho spalovna, kdy on je hrval prostě do kotle. Ale jako lidi si to nějak jako nespojovali. Potom při tom vyšetřování, když Ti policisté tam chodili po tom hotelu, tak tam zjistili nebo jako objevili, že opravdu některé ty místnosti byly odhlučněné, do některých vedl plyn, některé stěny byly jakoby posuvné, že se smršťovaly, v některých to byly jen holé místnosti, ze kterých se nedalo utéct a té místnosti byly rozmístěné kukátka, ať on se dívá na ty své oběti, jak panikaří a dusí se tím plynem. Byl tam systém z kluzavek sem a tam, falešné chodby, něco jako v Harry Potterovi, jako tajné unikové chodby. Potom jako jeho sklep, když si představíte, jako operační sál, akorát v 19. století,
Takže jako méně čistý, více krvavých nástrojů a obrovský kotel, kde on se odůvodnil tak, že je to velký hotel, tak ten potřebuje prostě jako velké vytápění skrz sklep. Nic jako nemá takhle zajímavého k panu Holmesovi, protože kolem něho se točí jen to, že on vystavil ten jako slavný hotel. Právě o tom hotelu bylo natočeno, měli sérii jako American Horror Story, kde tam se to jako zabývalo tím hotelem a tak dále. A pak tomu hotelu jako není kompletní, jako nikde na světě ta mapa prostě jako neexistuje. Tohle to byl fakt jako predátor, co si šel prostě za svým.